začínáme rozložením stativu. Stativ vyjmeme z vaku a postupně rozložíme všechny 3 nohy a řádně je zajistíme. Vyjmeme laserový modul z kufru a připevníme na stativ. Laserový modul se snadno vloží do stativové hlavy a přichytí pomocí aretace. Následně připojíme kabely, které slouží pro komunikaci a ovládání laserového modulu. Odstraníme krytku čočky a připojíme napájecí kabel k laserovému boxu. Pokud máme variantu s bateriemi, druhý konec připojíme do baterie. V případě varianty napájení z externího zdroje či ze sítě, připojíme druhý konec nejdříve do měniče a z měniče 5pólovým kabelem do elektrocentrály nebo do sítě 380 V. Pokud je vše správně připojeno, nahodíme jistič, který nám spustí laser. Poté zapneme tablet, kterým se pomocí Wi-Fi připojíme k laseru a následně spustíme speciální aplikaci pro ovládání laseru.